Často slýcháme, že jsou potraviny plné škodlivých éček, kterým bychom se měli vyhýbat. Ta jsou na druhou stranu ale schválena zákonem, jsou tedy zdravotně nezávadná. Kde je pravda? V 10+1 otázkách vítáme Míšu Bebovou, odbornici na výživu a biochemičku. Ahoj Míšo. Ahoj. Mohla bys nám na úvod stručně charakterizovat, co to ta éčka vlastně jsou? Éčka neboli aditiva jsou přídatné látky, které výrobci přidávají do potravin za účelem například prodloužení trvanlivosti, zlepšení barvy, smísení například dvou složek, které by normálně nesmísily a podobně. Těch funkcí je hned několik. Druhá otázka. V jakých produktech jich najdeme nejvíce? Jedná se hlavně o potraviny s dlouhou trvanlivostí, různé balené pečivo, croissány, chlebíčky, bábovky. Jsou to ale například i uzeniny, které obsahují hodně aditiv, ale jsou to i různé cukrovinky, sladkosti, sušenky. Ty taky bohužel obsahují hodně éček. Třetí otázka. Když se řekne éčka, tak se většině vybaví určité kódy nebo názvy. Dá se odvodit nějaká pomůcka, jak se zapamatovat? Určitě není nutné si pamatovat všechny ty kódy a všechny ty názvy. Možná je dobré mít takový malý tahák, dát si do peněženky seznam třeba těch nejvíce nežádoucích a případně u té dané potraviny si to zkontrolovat. Nicméně pokud se o to složení trošku zajímáme, tak si automaticky některá ta éčka už nebo ty kódy zapamatujeme. Čtvrtá otázka. Všechno to jsou schválené přídatné látky. Proč se o některých mluví jako o škodlivých? Tak jde o to, že primárně ta éčka jsou teda nějakým způsobem zkoumána, jsou na ně dělány testy, vyhodnotí se, že jsou neškodná, potom jsou uvedena do oběhu, ale až teprve tou pořádnou interakcí, tou dlouhodobou expozicí se třeba zjistí, že některým skupinám, například dětem, mohou způsobovat některé problémy. Otázka číslo 5. Jak je tedy možné, že se schválilo něco, co může potenciálně škodit? Vždy se schválí nějaké maximální množství té dané látky na hmotnost potraviny, která je uvedena jako bezpečná. Nicméně nikdo potom nebere tolik v potaz například i koktejlový efekt, to znamená, že ta éčka se různě samozřejmě kombinují v potravinách. Je tam ta chronická expozice, že například to éčko jíme pravidelně často, třeba 30-40 let. Tyto testy vlastně nás teprve až čekají. Šestá otázka. Na jaká éčka bychom si měli dávat největší pozor? Jaká považuješ za nejhorší? Za mě to jsou určitě umělá barviva, a to hlavně žluť SI, E110, nebo karmínová červeň, případně ponco, což je syntetická červená barva. Najdeme hlavně v různých cukrovinkách, dříve to byla hlavně i malinovka. Takže u těch éček bylo prokázáno, že můžou mít alergenní efekt a rozhodně to není něco, co bychom v té stravě měli mít často a v hojné množství. Sedmá otázka. Jakých éček se naopak nemusíme bát? Určitě máme i éčka, která jsou přirozená, například vitamin C, kyselina askorbová E300, nebo například vitamin E, případně nějaká přírodní barvivá výtažky, například beta-karoten. Takže určitě je řada éček, která jsou přírodní a neškodná. Osmá otázka. Je povinné uvádět všechna éčka do složení na obalu potravin? A proč je tam někdy kód a jindy název? Ano, výrobce musí uvést všechna éčka, která použil, nicméně je na něm, jestli použije kód anebo název. Devátá otázka. V praxi se ale kolikrát stává, že nemáme tu možnost podívat se do složení na obalu, například když kupujeme pečivo. Jak by si v takové situaci postupovala? My máme právo ty informace získat, když třeba v obchodě půjdeme do sektoru pečiva nebo do sektoru uzenin, tak my se můžeme konkrétně toho pracovníka zeptat, že nás zajímá to složení té dané potraviny a on by nám měl vydat například tu etiketu nebo ukázat nám tu etiketu, a abychom se mohli dozvědět tedy konkrétní složení těch výrobků. Nicméně tohleto všechno už se zlepšuje a těch informací je stále více a máme mnohem více dostupné ty informace. Má poslední 10. otázka zní, zda bys nám mohla poradit nějaké univerzální pravidlo, jak se éčkům vyhýbat.
Tak určitě to je soustředit se hlavně na přirozené potraviny, na ty, které mají složení o několika složkách. Ideálně jednosložkové, samozřejmě do 5 až 10 složek je to ještě správně. Nicméně čím méně technologicky upravených potravin budeme v jídelníčku mít, tím lépe. Děkuji, Míšo. A ještě než se rozloučíme, tak pro tebe mám bonusovou otázku na závěr. Kdyby si mohla zakázat nějaké éčko, jaké by to bylo? Už jsem zmínila ta umělá barviva. Za mě je to tedy určitě ta barva Ponco E124, to syntetické červené barvivo. To si myslím, že opravdu není pro naše zdraví dobré a to by bylo i to éčko, které bych zakázala. Moc děkuji za rozhovor. Taky děkuji.